Tak dokážeme si větu, která nám rozšiřuje konvergenci geometrické řady na matice. Takže tady to říká, že nutnou a postačující podmínkou pro to, aby konvergovala takováhle řada, je to, že A na K konverguje k nule, což je obdoba toho, co už jste měli v prváku. A součtem této řady je pak matice I minus A na minus první. Takže je to obdoba tvrzení, že suma A na K od nuly do nekonečna se rovná 1 lomeno 1 minus A. Tak, takže si to dokážeme. Tak jeli, pokud A na K konverguje k nulové matici, tak to je ekvivalentní tomu, že spektrální poloměr matice A je ostře menší než 1. Tak my si teď dokážeme existenci, takže zajímá nás existence matice I minus A na minus první. Takže tam budeme teď mířit a za tím účelem si matici A zase vyjádříme ze Šurovy věty, takže Šur jako U s hvězdičkou R. U, teďkon A je libovolná, takže tam použijeme tu klasickou Šurovu větu. A víme, že R má na diagonále vlastní čísla matice A. R má na diagonále vlastní čísla matice A. A my víme, že pro všechny vlastní čísla matice A platí, že jsou v absolutní hodnotě ostře menší než 1. To plyne z tohohle. Takže když si teď vezmu matici I minus A, tak zase s použitím Šurovy věty ji můžu napsat jako U s hvězdičkou krát I minus R krát U. Co víme o této matici? Je to matice horní trojúhelníková. A protože původně na diagonále toho RK byly všechny čísla v absolutní hodnotě ostře menší než 1, tak diagonála téhle matice je kompletně nenulová. Takže víme, že diagonála I minus R je nenulová. No, takže z toho snadno vidíme, že I minus R je regulární. To se dá, že jo, tak jako snadno vidět, možno se jak to dokázat, že to zdeterminantujete celý ten výraz. Vyjde vám nenulový determinant. No, a samozřejmě i ta matice I minus A je regulární. Tak. Takže tohle existuje.
A my teda, takže z toho plyne existence i minus a na minus první. Tak a teď se podíváme, tak co chceme teď dokázat. Konvergenci té řady. Takže označíme si jako SK I plus A plus A na druhou plus A na kátou. A teď, když si pronásobíme matici SK s maticí I minus A, tak dostáváme, že to je vlastně I minus, že jo, teď, když to budu násobit, tak podobně jako se to dělá u klasické geometrické řady, tak tady dostanu I minus A na K plus první. Tak a teď to přinásobím zprava. Teď to přinásobím zprava maticí I minus A na minus první. A dostanu, že SK SK se rovná I minus A na minus první minus A na K plus první krát I minus A na minus první. No a to konverguje pro K jdoucí do nekonečna k matici I minus A na minus první, právě když A na kátou konverguje k nulové matici. Čímž je to dokázané?